Tak bylo to skvělý, já jsem si to užil, užívám si to, byl jsem trošku nervózní, ale je to skvělý. Můžu prosím vás ještě jednou, jste se mi trochu sekl, neslyšel jsem. Už to pominulo v té kabině, už tam, jak jsme se seznámili, pozdravili jsme se, tak už to bylo v pohodě. Samozřejmě, že to byl vždycky můj sen být v národním týmu. Probírali jste to nějak s tátou? Jenom jsme si řekli, měl z toho radost, že jsem byl pozvaný. Jinak jsme to zatím nějak moc nerozebírali to, až přijedu, tak to rozeberem. Samozřejmě, já jsem vždycky rád, když můžu jít na led, že nemusím někde makat, běhat. Takže samozřejmě ještě je to reprezentační sraz, takže já jsem za to moc rád. Většinou, když jde hráč na kemp vlastně takhle poprvé, tak se tam snaží vydržet co nejdýl. Jaký máte vy cíl nebo představu o těch následujících dnech a týdnech? Já vůbec žádnou představu nemám. Já jdu den po dnu, trénink po tréninku, takže takhle. Tak určitě je to všechno zase na vyšší úrovni. No, nevím, co bych tomu řekl, prostě je to jiný, je to všechno na lepší úrovni. Děkuji moc. Díky. Tak jenom se kouknu tady, že se hlásí ještě tyjo, host, to nevím, kdo je, ale jo, to je Darina, to je tady za hosta. Dobře, tak Darino, můžeš si převzít slovo. Dobrý den. Tak samozřejmě je to příjemnější s klukama. Jsem byl třeba na dvacítkách, na nějakých represrazech a dost kluků je tady z extraligy, takže se tak nějak známe. Takže to je super. Tak asi nejvíc, úplně nejvíc Libor Zábranský a Luboš Zorky, kteří jsou vlastně z Brna. To ještě nevím. Teďka v nějaké extrémní bublině nejsme. Můžeme normálně jít po městě, ale toho času stejně moc není, takže jsme rádi, že chvilku oddechneme na pokoji a zase se na zimák. Díky. Tak ještě někdo má dotaz na Karla Pláška, případně se přihlaste, prosím.